Takže já vás vítám na dnešním již tradičním čtvrtečním představení našeho projektu My Trees. Spolu s vlastně v My Trees budujeme komunitu lidí, kterým dává smysl sázet stromy. To je, bych řekla, takový to podstatný, co vlastně my děláme. Společně sázíme stromy. A děláme to dneska, můžeme říct, dvojím způsobem, protože tady máme nadační fond, s kterým sázíme stromy tady v České republice. Sázíme je proto, abychom zvelebovali naši krajinu a děláme to ve spolupráci s obcí a městy. A sázecích akcí letos už máme za sebou, myslím, že tři. A je, takže na jaře, na podzim vlastně zaplatíme, nebo naše nadace uhradí stromy a my společně jdeme je nasázet a jsou to vždycky listaté stromy, ovocné, duby, buky, lípy, záleží, co, jaká je poptávka a to je vlastně naše činnost. A k tomu máme právě nadační fond, který shromažďuje prostředky na výsadbu těchto stromů. Takže první, když se můžete zapojit do našeho projektu nějakým způsobem, tak podpořit náš nadační fond. Prakticky je to tak, že vlastně přes stránku Daruj světu strom, který dostáváte odkaz od svého, od kamaráda, od člověka, který vás pozve, tak dostáváte link, přes který vlastně vy přispějete na výsadbu těchto stromů v České republice. Je to čistě na vás, jakou částkou dostáváte. No, stahujete si potvrzení o daru, a ten pak můžete třeba použít na konci roku nebo po příští rok na snížení základu daně v daňovém přiznání. A je to věc, kterou uděláte proto, abyste vlastně pomohli svým darem vlastně osazovat a obnovovat ty stromy v České republice. Takže to je první věc, kterou děláme velmi rádi a já sama se snažím být minimálně na jedno i dvě sázecí akci na jaře i na podzim. A je to velmi příjemné, když můžeme vlastníma rukama tady nasázet nějaké stromy, které tady zůstávají pro ty další generace. Takže to je první část. A pak tady máme část, řekla bych, komerční. Je to vlastně projekt jako takový, kterým sázíme rychle rostoucí stromy. A je to proto, abychom mohli vyprodukovat dřevní hmotu pro dřevařský průmysl a poskytovat náhradu dřevo třeba za ty nativní lesy. Takže dneska sázíme eukalypty, převážně máme v zemi téměř 200 tisíc těchto stromů. Letos budeme sázet další, sázíme každý rok určitý počet, kolem 40 tisíc, letos možná bude až 70 tisíc výsadba. No a ty stromy sázíme vlastně také každý rok a tím vlastně cíleně pěstujeme tu dřevní hmotu a je to vlastně to naše bohatství. Společně tím vytváříme samozřejmě také lepší místo pro život, protože ty stromy samozřejmě dýchají, čistí vzduch, vrací se do místa vláha a je to vlastně velmi, velmi žádoucí. A další, co můžeme nabídnout touto výsadbou stromů, tak dlouhodobé zajištění pro ty, kteří se s námi na tom podílí. Takže to jsou ty naše rychle rostoucí stromy. A jak to asi vypadá, tak vám řeknu teď, protože samozřejmě tím, že máme rychle rostoucí stromy, tak nesázíme v České republice ani v Evropě, protože tady na to nejsou klimatické podmínky. A aby ty stromy dobře prospívaly, tak my jsme za podpory vládní agentury CzechTrade se nasměrovali vlastně do Kolumbie, kde máme svoji půdu, na který sázíme stromy. A tady vidíte zakladatele našeho projektu, pana Jaroslava Pilného. Tato fotka je z únoru letošního roku, kde jsme byli spolu s panem Pilným. Taková výprava na kontrolní cestě na našich farmách. A toto je vlastně fotka z lesní školky, takže už tady vidíte malinké sazeničky eukalyptu. Ale pokud půjdeme zpátky vlastně úplně do začátku, tak my jsme v roce 2019 koupili právě prvních 900 hektarů půdy v Kolumbii v regionu Vichada. A vlastně je to proto, že, jak jsem řekla,
potřebujeme zvláštní podnebí, potřebujeme vlhko a teplo na tyto stromy, takže jsme tady v pásmu Latinské Ameriky a koupili jsme takovou neúrodnou savanu, protože ty savany tam je velmi hodně v Kolumbii a sama místní vláda má zájem je zalesnit. A oni i mají svůj vládní program na zalesnění těchto savan. Takže 900 hektarů půdy vlastně je našich, z toho asi 100 hektarů máme nativního lesa a na tom zbytku sázíme stromy. A ty eukalypty vlastně jsou velmi žádoucí do téhle půdy, protože v podstatě na ty savaně, tak jak je rozlehlá, bez stromů nic neroste. Prostě je vystavená slunečnímu záření a je opravdu suchá. A ty eukalypty vlastně jsou nenáročné stromy. Oni vlastně mají velký kořenový systém, takže oni dokážou i tu půdu zúrodnit a vlastně potom ji připravit i pro výsadbu dalších plodin. Takže ta savana je pro nás vlastně dobrá volba. A tady je i pohled na savanu večerní, přímo ze země. To je opravdu reálná fotka teďkom z února letošního roku, kde vlastně víte, že je trošku víc zatravněná, ale jinak je to, co jste viděli z vrchu. Prostě rozlehlá plocha bez stromů, bez ničeho. A těch tam je opravdu velké množství ve Vičádě a vůbec v Kolumbii. Takže my z takovýchto neúrodných savan vytváříme tyhle ty nádherný úrodní nebo nádherný stromový farmy. A tohle je reálně naše farma. Takže my vlastně tady od roku 2019 sázíme. A my tady můžeme vidět stromy roku 2019 až mladší a mladší stromy. A vlastně, když jsme tam byli v únoru, tak jsme viděli poslední výsadba byla v roce 2022. A to jsou ty zadní stromy. Takže ty byly opravdu menší. Ale i tak měly, že 12 metrů už na výšku. A tady vlastně ten trojúhelníček, tak to nejsou eukalypty. Máme tady 1200 kusů kešů, které jsme sázeli v roce 2021 a které jsou taky naše bohatství. Je to taky to, co nám přináší vlastně ten zisk. Kešu oříšky určitě všichni znáte. Takže tohle to je naše farma, naše bohatství a to je to, co děláme společně a co nabízíme vlastně i dalším zájemcům, kteří chtějí nějakým způsobem se na tom s námi podílet. Tady vlastně ještě jsem zařadila vlastně fotku z toho vjezdu do té naší farmy, kde i máme svůj název naší finky, našeho pozemku, tak to je El Morichal. A vlastně to tady je náš zakladatel s partnerkou, kdy jsme vlastně byli se podívat přímo na ty stromy tom před tím měsícem a půl. No a asi možná se ptáte, jak je možné, že pěstujeme v Kolumbii stromy, protože Kolumbie je vzdálená 14 hodin letu, to můžu opravdu potvrdit, protože ta cesta je 14 hodin a je to proto, protože můžeme tam podnikat takto, protože tam máme partnera místní lesnickou společnost Inver Bosque, která nám zajišťuje výsadbu těch stromů a tu péči. A je to už vlastně od té doby, že oni nám tam vypěstují i ty sazenice. Oni pěstují ročně 90 tisíc sazenic různých nejstarších těch eukalyptů. Takže oni nám ty sazeničky vypěstují, oni nám je nasází a pak nám o to pečují. Takže tady vidíte jejich zázemí, kde vidíme i nějaké skleníky. A tohle všechno, co tady vidíte, tak to jsou sazeničky, které jsou připraveny ke výsadbě. Tam vlastně jsme viděli na začátku i pana Pilného mezi těmi růžovými stát, protože jsme tady samozřejmě se byli na ně podívat zblízka. A jsou to sazeničky, které mají pár centimetrů, asi tak 15-20 centimetrů, než jdou do země. A tady vidíme ještě vlastně zaměstnanci té společnosti Inver Bosque. Je to sám ředitel, který nás právě prováděl těmi našemi pozemky. My jsme se na ně byli podívat. A tady mezi panem Pelným a ředitelem závodu vidíme i stromek kešu. Takže tady vlastně vidíme, že ta firma je opravdu velmi zkušená. Oni mají
myslím, 300 svých zaměstnanců a dalších 400 mají externích pracovníků, takže mají zázemí zajištěné. Tak tady jsem jenom dále ještě vložila, jak vypadají malinký sazeničky. Oni se dělají z klonů, takže nastříhají vlastně větvičky, naklonují a pak tady nějakou dobu jsou ve skleníkách, v nějakým klima vlhkým. Tady vidíte, že jsou zavlažovací systémy, kde každou chviličku, každých, já nevím, kolik minut se spustí závlaha. V tom skleníku jsme byli taky se podívat, bylo tam nesmírně teplo, ale podívejte se, kolik tisíc sazeniček tam je. No a tady už vlastně vidíme, když potom už jsou větší a dají je ven, aby si připravili, aby se aklimatizovali a připravili na výsadbu do země, na ty farmy, tak vlastně ta sazenička je takhle velká, jak jsem řekla, 15-20 cm. Potom vlastně je to nějakých 6 týdnů od té doby, co vlastně zakoření, tak potom jde do země. Tady vlastně vidíme 3 měsíční, jak už jsou veliké ty sazeničky za 3 měsíce. A za nějakých to, co je stáří 4 roky, už to jsou takhle velké stromy, které mají průměr kmene kolem 20 cm a jsou 20 metrů vysoký. Je to úžasné, jak rychle rostou. A tady vlastně vidíme i měření, které jsme prováděli v únoru, na těch stromečkách, které byly 2 roky staré, jsou to, jo, a vidíte, jaký už to má kmínek. Takže je to úžasný stromek. On vlastně za 7 let vyroste do rozměru a objemu, jako u nás v Evropě, za 100 let smrk. Prostě. Takže ten strom je skvělý a jeho využití je už třeba po 7-10 letech na biomasu, štěpku, ale ty starší stromy samozřejmě potom i mají kvalitnější dřevo. No a kromě těch eukalyptů jsem řekla, že máme ještě pár tisíc, nebo 1200 kešů. To vlastně funguje trošku jinak. Kešu máme proto, aby jsme sklízeli ty kešu oříšky. Tady je přímo moje kešu oříšky, které já jsem tam našla pod tím stromem, my jsme se tam byli podívat, které tam byly ještě nějak zapomenutý. Jsou ve skořápce, takže nejsou to ty klasické, co znáte z obchodu, ale my vlastně už teď máme letos první sklizeň a ty kešu oříšky se samozřejmě mají svého majitele, kromě toho, že firma si nechala nějaký stromy pro sebe, tak i mají už dost set kousků, mají svého majitele mezi prostě obyčejnými lidmi, tak jako přesně jako eukalypty. A vlastně oni nám budou přinášet po dobu 25 let tyhle ty kešu oříšky, které rostou na takovým jablíčku. To jablíčko tady nemám, protože tam bylo seschlý, takže jsem ho nemohla vyfotit. Ale i z toho jablíčka se vytváří různé výrobky, jako třeba lihoviny, ocet, marmeláda a další věci. My jsme tam přímo v Puerto Carreño byli se podívat do podnikové prodejny závodu, který právě zpracovává kešu. A ochutnávali jsme nanuka z kešu, byly tam sušený ty plody, jablíčka, byly tam kešu oříšky, marmelády, tam byly syrupy, prostě spoustu výrobků z kešu, úplně neuvěřitelně. A hlavně, co nám tam říkali, tak to kešu se hodně těžko sklízí, protože když to rozděláte, tak má tam takovou hmotu, která může poleptat i ruce, takže velmi, velmi pozorně, nebo musí se dávat pozor při sklizni a mít k tomu nějaké speciální rukavice, není to úplně jednoduché. Takže i z tohohle vlastně po dobu 25 let budeme mít svůj příjem ze sklizně těch oříšků. A tady jsem ještě dala nějaké přiblížení. Ty stromy zrovna kvetly, takže to je květ kešu k oříšku, ale už tam byly i nějaký plody, takže takhle ten plod vypadá, když ještě je zelený. No a když se vrátíme teď vlastně zpátky k těm eukalyptům, kterých, jak jsem řekla, tam máme nejvíc, tak měli bychom asi si říct, proč je pěstujeme, protože samozřejmě nám nějakým způsobem přinášejí zisk. A nejenom nám, ale i lidem, kteří si přes naši platformu zakoupí určitý počet sazenic stromečků, záleží na každém kolik. Za prvý, co samozřejmě se nabízí, tak pěstujeme eukalypty kvůli dřevu. Ta dřevní hmota má vlastně
nebo to dřevo nám narůstá každý rok, je spočítáno, že kolem 25-30 kubíků na hektar a rok se nám zvětší dřevní hmota. A vlastně to je potom to, co budeme nabízet trhu. A další příjem, který z toho vlastně je, a to už od třetího roku stáří, to znamená, nemusíme čekat až na nějaký sklizení těch stromů, ale od třetího roku od výsadby vlastně nám ty stromy generují uhlíkové kredity, které dneska jsou žádoucí na trhu, vzniká poptávka. My se určitě řekneme k tomu detaily. Pokud já ještě půjdu zpátky možná k tomu dřevu. Pardon, tak teď trošku jdu zpátky. K tomu dřevu. Tak já doufám, že se naklikám. Tak mi naklikám. Tak já se tam trošku také vrátím. Já se omlouvám, přeskočila jsem to. Ráda bych vám dořekla k té dřevní hmotě. Proč si myslíme, že je zajímavý pěstovat stromy pro dřevo? Tak určitě víte a tušíte, že to dřevo je velmi ceněná komodita na trhu. Když se podíváte kolem sebe, tak hodně věcí máme z dřeva a hlavně víme, že se dneska tlačí na zastavení kácení stoletých stromů a že existuje, možná víte, že existuje nadnárodní dohoda, kde 141 zemí světa se rozhodly, že do roku 2030 přestanou kácet stromy. Takže pokud dodrží tu dohodu, já říkám aspoň z půlky, protože samozřejmě ta snaha tady je dlouhodobě, tak a bude na trhu velký nedostatek dřeva a ta dřevní hmota půjde ještě nahoru více, než jsme to zažili za poslední roky. Takže určitě je to perspektivní pěstovat dřevní hmotu. A další věc jsou ty uhlíkové kredity, který, nevím, jestli znáte tu problematiku, ale Evropské unii vznikla směrnice ESG, která je platná pro firmy od letošního roku, pro firmy od 500 zaměstnanců výš. A oni musí každý rok dávat reporty, jak se chovají udržitelně, jak vlastně šetří přírodu, jak odmazávají svoji uhlíkovou stopu. A oni samozřejmě to můžou dělat různými způsoby, můžou mít ekologicky vyráběnou elektřinu, šetřit, mít méně služebních aut a další věci se tady nabízejí, ale určitě nikdy nedokážou tu uhlíkovou stopu smazat úplně na nulu, protože pořád určitě vyrábějí a znečišťují svou činností vlastně tu přírodu. Takže tady potom přicházejí na pořád ty uhlíkové kredity, což můžeme říct, že to je finanční nástroj právě určený ke kompenzaci skleníkových plynů k odmazávání uhlíkové stopy. A oni vlastně ty firmy teď budou potřebovat je nakoupit, aby dokázali se vlastně offsetovat a vlastně tu stopu si úplně odmazat. A proč je to důležité? Samozřejmě nejenom proto, že musí dělat ten reporting, ale protože dneska už třeba i banky se dívají na to, když jde firma pro nějaký úvěr, tak se dívají na to, jestli právě odmazávají uhlíkovou stopu a jak se chovají udržitelně a podle toho mají nebo nemají výhody. To samé dneska je i ve firmách. Velké firmy většinou to udělají dobrovolně nějakou dobu a třeba oni si vybírají dodavatele z řád firem, který sami odvázávají uhlíkovou stopu, protože pokud si vyberou firmu, která to nedělá, tak zatěžuje jejich uhlíkovou stopu, zatěžují svoji firmu právě tou firmou, která neoffsetuje. Takže to je taková problematika docela teďkom čerstvá a my právě máme pro tu poptávku máme nabídku svých uhlíkových kreditů, našich stromů. To znamená, že díky tomu vlastně každý majitel stromu má každý rok příjem z prodeje uhlíkových kreditů svých stromů. Takže to asi jen tak běžně, určitě ta problematika je větší, ale pokud vás to zajímá, tak určitě to potom nějakou další debatu. Ale pro nás je to, že vlastně máme přidanou hodnotu u těch našich stromů, že nebudeme mít příjem jenom dřevní hmoty, ale už vlastně teď za letošní rok už budeme mít poprvé příjem z uhlíkových kreditů, které nabídneme buď to na burze, anebo firmám, které budou potřebovat odmazat tu svoji uhlíkovou stopu. No a proto, abychom mohli tohle nabídnout trhu, jak dřevo, tak i ty
ty kredity, tak potřebujeme certifikaci a tu díky Invervosko je máme na našich stromech. FSC certifikaci určitě znáte každý, protože je na hodně výrobcích i tady v České republice. Je to takzvaný punc kvality, takže nám vlastně to říká, že ten strom, ten výrobek je vlastně z nějakého šetrného hospodaření vůči přírodě, místním lidem. U nás samozřejmě to je dřevo a vždycky ten výrobek prostě, že se sleduje od toho, kdy se začne vyrábět a odkud vlastně přichází a tak dále, jestli to je všechno v pořádku vůči přírodě. No a The Golden Standard je certifikace právě pro prodej uhlíkových kreditů, protože samozřejmě než je potřeba mít na to ten papír, než ty kredity můžeme nabídnout. A abych teda shrnula, co tedy máme tady v té komerční části pro vás vlastně za nabídku, tak kromě toho, že můžete s námi sázet stromy, můžete i podpořit výsadbu stromů nějakým dobrovolným darem a místo toho ten možná dobrý pocit a to potvrzení třeba na snížení základ daně, tak ale můžete se podílet i na tom komerčním podnikání s námi a teď záleží, jak velké máte finanční zdroje, za které si můžete nakoupit nějaký určitý počet sazeniček, z kterých vám vyrostou stromy a z kterých i vám poplyne příjem od 3. roku od nákupu, příjem z uhlíkových kreditů vašich stromů a to každý rok až do doby, než ty stromy pokácíme. A potom nakonec vlastně příjem ze dřeva svých stromů. Takže to je první. My říkáme, že vlastně si zhodnocujeme vlastně naše peníze v našich stromech. A další pak je samozřejmě tady další cesta, druhá, zapojit se více jako partner projektu. Tohle cestu jsem využila já hned od začátku, protože ten projekt mě dává smysl. Takže vlastně ten projekt posouvám dalším lidem, firmám a tím vlastně si tady buduji už teď nějaký příjem. A mimo to samozřejmě máme dost sazeníček nebo dneska už větších stromů nakoupených, nejenom eukalyptu, ale také kešu jako rodina. A tady si zhodnocujeme peníze, takže mám tady v podstatě takové dvě cesty už. A vlastně jdu i tou třetí cestou, což je být součástí komunity a vlastně společně chodit sázet stromy a společně se možná účastnit nějakých akcí. Teď vás určitě pozvu na sobotní akci do Prahy. Určitě znáte Den země, který je každý rok 20. dubna. My na Den země máme svoje Maitris narozeniny, protože přesně ten den vlastně se Maitris narodilo před 6 lety. A zároveň jsme také partnerem vlastně tohohle dne země v Praze v Malešicích. Od letoška se to jmenuje Ecofest, ale ještě v loni to byl Den země, ale je to to samé. Prostě je to akce, která je organizovaná Prahou a jsou tam společnosti, které vlastně se tam prezentují v různých stáncích. A my tam budeme mít jeden velký stán, který budeme mít dvě prezentace našeho projektu. Budeme mít v hlavním stanu i povídání o Latinské Americe právě s námi, který jsme byli v únoru právě na té kontrolní cestě v Kolumbii. Takže program tam není samozřejmě jenom náš, je tam program i dalších vystavovatelů napříč různými neziskovými organizacemi a různými společnostmi a budou tam i zvířátka pro děti a soutěže, třeba i v našem stanu budou soutěže pro děti. Takže určitě na tuhle akci zveme, je to, bych řekla, pro celou rodinu a my jsme se účastnili předloni a bylo to velmi příjemně strávený den. Takže i na tohle vás zvu a právě ti, kteří jsou s námi umí třeba jenom z principu, že nás podpořili symbolicky, tak na tyhle akce chodí spolu s námi. Takže to jsou ty tři cesty, které určitě detailně se dají ještě potom vysvětlit. A co vlastně potom dál, pokud s váma rezonuje náš projekt, pokud se vám líbí nějaká z těch cest, kterou jsem vám dneska vlastně představila, tak je tady možný další krok a to je registrace do té naší platformy.
přes který probíhá právě prodej těch našich stromů, momentálně eukalyptu. A ta vlastně ta registrace je přes affiliate link, který vám pošle váš člověk známý, který vás pozval na tuto prezentaci. Po kliknutí se objeví takováto registrační stránka, vytvořte si účet, kde vlastně zadáváte zemi, e-mail, heslo, velmi jednoduše souhlasíte s podmínkami a klikáte na zelené tlačítko a vlastně dál vás systém už nasměruje na další kroky. A ten první krok je nákup startovacího balíčku, který obsahuje váš první eukalypt, vaše první vlastně sazenička, která vám přinese peníze a vlastně po platbě toho eukalyptu už se stáváte plnohodnotnými účastníky našeho projektu. Otvírá se vám takzvané online prostředí a můžete si zvolit další pokračování z toho dobrodružství s námi, anebo taky nemusíte nic, protože tady to je svobodné a nejste k ničemu vázání. Takže to je, jak to funguje, pokud se vám náš projekt líbí a chtěli byste se k nám připojit. No a na závěr určitě bych řekla, že pozvala k nám a abyste spolu s náma tvořili ten lepší svět pro sebe a třeba také pro svoje rodiny. Takže já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký zbytek večera.